Já vás tady vítám ještě všechny na dnešním streamu. Zdravím borce, kteří jsou na YouTube, chat vás taky zdraví. V dnešním videu se podíváme na ty nejdůležitější novinky, které přinesl včerejší Mid Season 5 update. Je to vlastně poslední update do Warzone 1. Když jsme ho včera na streamu a viděli jsme tu cutscénu, jak všichni vlastně opouštějí kalderu, tak jsem byl z toho trošku jakoby smutný protože v kaldeře mám spoustu krásných zážitků. Vy 100% taky. Všechno, co budu číst, tak máme na Discordu už od čerejšího večera. I tam díky borcům Lukášovi, Arkadovi a občas překládá Iterka, tak je to tam od včerejška v růmce Call of Duty Patch co si můžete podívat, je tam vždy přeložený jako první, na Discord se můžete připojit zadarmo, stejně tak jako na Twitch, dneska budu zkoumat ty nejlepší zbraně, které si vyplatí hrát v pátý sezóně, zítra to pro vás budu natáčet na YouTube, tak nezapomeňte hodit odběr. Twitchborci, stavte se na YouTube, pokud nemáte odběr, moc nám to pomůže, máme skoro 50 tisíc, což je už dost, takže moc krát děkuji všem za podporu, takže si pak stavte na Twitch, pokud se budete nudit, až dokukáte na večer tohle video. Jako první tady máme playlist, který nebudu úplně číst, budu přeskakovat takový ty zbytečnosti, třeba od kdy do kdy máme kterýkoliv playlist. Přečtu to, to nejdůležitější, co nám zkazují vývojáři a co se změnilo abyste viděli všechno pohromadě, nemuseli jste na to přijít, nebo jste to nemuseli nikde složitě hledat. Takže herní módy, vývojáři nám píšou největší hity roku. Na závěr sezóny se těšíme, že se vrátí spousta klasických a fanoušky oblíbených herních módů. Nejdříve však několik zásadních pravidel. První pravidlo, playlist se bude střídat jednou týdně, na to jsme zvyklí, každý čtvrtek se vystřídá playlist. Každý týden bude k dispozici jedna varianta módu Plunder. To je super, spousta z vás Plunder XP zbraně, nebo si dělá, děláte kamufláže blázni, a nebo jen tak se rozehráváte, což je docela dobrá zpráva. Fortune's Keep a Rebirth Island jsou také přítomny každý týden, pouze se budou měnit velikosti squadů. To je super, uh, jeden den vyšel Fortune Keep, druhý den vyšel uh, Rebirth Island, Jeden den komunita nadávala, že chtějí hrát Fortune skip a druhý den nadávala, že chtějí hrát Rebirth Island, takže tady to je docela fajn a je to super, takže to je dobrá zpráva. Vývojáři ale píšou, pozor na točet, budeme se soustředit na upřednostnění Fortune skip pro všechny velikosti skvodu, abychom co nejlépe podpořili ty, kteří trénují na nadcházející turnaj CDL. Pokud to nevíte, vy se si to mohli všimnout, když jsme vám ukazovali ty playlisty, ten obrázek, tak tam v prvním týdnu dole je napsáno Fortune's Keep CDL Trios Open uh, turnaj. Ten bude od 30. do 1. Vývojáři si řekli, že abyste mohli trénovat, protože to Open turnaj, tak vám tam nechají a budou uh, vám tam nechávat převážně pro všechny skvody Fortune's Keep, abyste mohli trénovat. To dává smysl. Normálně já to čtu, já čtu první odstaveček a normálně vývojáři dělají něco, co dává smysl. Jo, to, to je super, to jsem, to jsem moc rád. Dále píšou, zlepšíme také podporu pro naše solové hráče, kterým nabídeme spoustu rozmanitých možností. Od naší solové komunity jsme slyšeli, že se cítí nedostatečně obsloužení, pokud jde o solové herní režimy. Takže jsme chtěli lépe rozšířit dostupnost a výběr této velikosti skvodu. V Battle Royale Solech se budou každý den střídat různé varianty. Buyback Sola, Battle Royale Sola, Champion of Caldera Sola. Takže pro lidi, kteří jsou jako já, kteří nemají kamarády, je spousta z vás, tak si můžeme užít ještě tento solo zážitek. To jsem rád. Champion of Caldera, tam můžete zkoušet zbraně. To, protože padáte přímo s loadoutem a to se mi líbí. To mě baví, protože ten mod je strašně akční, a vlastně tam furt, furt jede zóna a hlavně já se teď učím hrát na kontroleru, je to pain a v tomhle modu, kde není gulag a kde jsem víc v akci, je to pro mě daleko lepší. Na Fortune Keep a Rebirth Islandu budou vždy k dispozici Resurgence Sola na obou mapách současně. Další skvělá zpráva. Co se týče LTM, což je Greaters Hits, hráči se mohou těšit na následující tituly, které se budou střídat po zbytek sezóny, kdy přecházíme od denních rotací zpět k týdenním rotacím. Tam je Rebirth Island Blood Money, Rebirth Payload bude v sezóně, na kaldeře to bude Caldera Iron Trials, můžeme vyzkoušet Caldera Resurgence. Golden Plunder Clash, takže tam můžete expit zbranit, to je to 50 versus 50, to máte moc rádi. Champion of Caldera, Battle Royale Buyback, Buyback je klasický, jasně, a Stick and Stones přijdou v sezóně. To jsem ještě nehrál, z toho by se mohli udělat nějaký, určitě nějaký content. Nezapomeňte si také dát pozor na jedno nebo dvě překvapení v následujících týdnech. Nějaký překvapení, chat, what the heck? CDL Fortune Keep Resurgence 3. O tom jsme se teď bavili, teď to víc rozebereme. Jsme rádi, že můžeme podpořit nadcházející turnaj Fortune Keep Resurgence 3 CDL. Fortune Keep 3 bude mít vždy v aktivním playlistu, abychom hráčům nabídli místo, kde mohou trénovat na turnaj o 100 000 dolarů. Tenhle ten turnaj si pak budeme spektit, budeme ho komentovat, uděláme si to nějaký content na YouTube i tady na Twitch. Jedinou významnou změnou v této variantě CDL je, že bylo zrušený používání VPN. Ne, dělám si před pr... tam nepíšu. Ale bylo by to super, ne? Takže pokud to bude jako ty vole World of Series, tak stahujte VPNky, protože nemáte jinak šanci moc. Každopádně, jedinou významnou změnou v této variantě CDL je, že byl zrušen event Mercenaries Cash Extraction. Bohužel kvůli přetrvávajícímu problému se soukromými zápasy nepředpokládáme, že by Fortune Keep byla v soukromých zápasech dostupná. To je obrovský mínus této hry, chat. Maria. Oni prostě nejdou private meče. Oni dělají turnaj o 100 000 dolarů. 100 000 dolarů už několikrát. Všichni jsou nahypení. Ta hra nemá kámo ani spectate mod v tom private match, a teď ten private match ani nejde. Ty vole, to je tak hloupý. Ježiš Maria. No, jdeme dál. Caldera Mini Royal. V rámci našeho Outra Greatest Hits přinášíme poprvé do Caldery Mini Royal. Ha, cool, to vyzkoušíme. Tento vysoce intenzivní režim s vysokým časem na akci bude dokonalým zakončením sezóny. Ty já to nemajdu, já jsem smutný z toho, ty vole. Já jsem ve Varzonech jedničkách strávil 4000 hodin. To je možná smutnější ještě. No, nic. Rebirth Resurgence Supreme je podle týmu Binox dokonalou verzí fanouškého oblíbeného režimu Rebirth Resurgence se zcela novými pravidly. Zvýšili jsme napětí. Resurgence Countdown bude o něco delší. Hráčů se mírně zvýší základní zdraví na 200 HP. To je super, to je dobře. Eliminací nepřátelského hráče se nyní ukáže squad. Daného hráče ve formě pingu na minimapě po delší dobu, OK to vás bude bavit. Dále, hráči mají nyní větší kontrolu nad Resurgence Countdownem. Akce nyní zkracují odpočet dvakrát rychleji. Pomsta kamaráda ze skvody výrazně zkrátí odpočítávání. Takže když vám zabijou týmejta a vy zabijete toho borca, který vám zabil týmejta, tak ten teammate se pravděpodobně hned respawne. Hej, kámo, to je super. V tomhle modu budou nějaký saprým zbraně. Ground loot přináší ještě více oblíbených zbraní. Nejnižší raditou je epická rarita. Hráči budou mít k dispozici ikonické a silné zbraně. Všechny zbraně budou mít ty nejlegendárnější skiny, které Volzou nabízí. Doufáme, že tento režim bude pro všechny zábavou a výzvou, protože mít loadout není tak důležité jako obvykle, ať vyhrajete nejlepší tým. Tenhle ten mod, o tom si uděláme nějaký videjko, to bude super, na to se těším. Máme tady nějaké obecné úpravy, který přinesl včerejší update. Zpráva od Butchera My jsme zapli tu scénu a tam Bacher normálně na nás mluvil a vyvolalo to ve mně smutný okamžik, smutný pocit. S poslední aktualizací páté sezóny přichází nový cinematický výstup Bačra při načítání Warzone. Kde byl? Ptáte se možná. Víme jen to, že ostrov nikdy neopustil, ale viděl toho hodně. A teď je čas na exfil, protože tahle cesta ještě neskončila. Bych mohl dabovat dubovat někoho čet. Warzone Stories calling karty. Na závěr páté sezóny bychom rádi připomněli a zvětšnili několik zajímavých příběhů, o kterých se v komunitě mluvilo. Jako poděkování komunitě za to, že se podílí na těchto zábavných a nezapomenutelných okamžicích, jsou od prvního dne zdarma k dispozici následující calling karty. Hej, ty calling karty mají příběh čet. A ono se jmenuje Warzone Stories. Takže první calling karta je King Grau. Vyváří píšou, meta všech met. Grau 556, Modern Warfare AR, jako všichni známe, je jednou z nejlepších zbraní všech dob. Oslavme její odkaz jako skutečného krále AR, který nesmí být zapomenut ani sesazen strunu. Když vyšel Warzone, Jaká byla první zbraň, která byla předána do Warzone? Nebyl to Grau? Já si myslím, že to byl Grau právě. To byla hned meta, že jo? To jsme všichni hráli, to bylo super. Další calling karta je Cracked meta. Vývojáři nám píšou poznámky. Meta, kterou si z různých důvodů pamatujeme, je kreknutý DMR-14 z druhého roku Warzone. Pokud jste stále DMR-14 démon... Pak ať vás tato vizitka dobře reprezentuje. Kamo to je super. To nenávidili jsme to v tom Verdansku, to DMR mělo infinite range, to bylo neskutečný, to je... To je ty cheatři, všechno to je nezapomenutelné. Ty se mi normálně stíská po těch čítrech, jak to čtu. Tohle to je zábavný. Další Warzone Story z Calling cardu, kterou jsme všichni dostali, je Eagle Child. Eagle, jako Eagle, víte, jako, jako Orel a Child jako dítě. Když si říkáte, co to je za blbost? Slyšeli jste někdy, že někdo ve Warzone komunitě říká ego chal, jako ego challenge, to znamená, když třeba vás někdo nahání, úplně světák vás nahání, teď vás skrek nevyutíká, a říká si, já ten týpek je mrtvej, a vy vyskočíte zpoza rohu, bunny hopnete, dropshotnete a hodíte mu brutální brž. úplně rozstřílí, tak, to, tak to znamená, že jste ho ego a nějaký týpek na redditu napsal, hele tyjo, já hraju Warzone a pořád někdo říká něco s nějakým Nějaký Eagle Child, něco, něco s dětskem, jako co to znamená? Co to znamená prostě? A vývojáři to viděli, kámo. Vývojáři to viděli a udělali kolin kartu prostě, kde je to děcko, který, který, prostě vypadá jak dět, něco, jako nese orel, nebo co to tam je. To je prostě úplně neskutečný, vemte si, že prostě nějaký nějaký lojzík něco nechápe, takhle napíše něco na Reddit, vidí to vývojáři, všichni se tam tomu, všichni se bavili, že jo, smáli se tomu, že to není Eagle Child, a je to Eagle Chell. A bylo to, bylo to, bylo to fakt vtipný. Oh shit! LXRD DMX hodil tier 3 Takže děkuji moc krábráško vážím si to, dále tu máme Big Fish, vývojáři nám píšou je to savec nebo opravdu velká ryba, spoiler alert samozřejmě že je to savec, ale chtěli jsme aby i ti kteří jsou hrubě neinformováni cítili zastoupení, k se jsem nic nenašel no, je tam prostě platevák, nevím jestli to je zase něco podobného jako předchozí calling karta, nic se nenašel, nic ho neproklikl čet. Předposlední calling garta, kterou jste dostali, je Pest Control, vyvojáři nám k tomu píšou poznámky. Všichni jsme to zažili, Rebirth Island, Babichin Doom, Krista schovaná v nejtejmějším možném rohu, Ukažte své schopnosti v boji proti škůdcům s touto speciální vizitkou, která jistě nahání strach každému operátorovi Rose na 100 mílí. Na té calling kartě je prostě Rouska. Oni si vlastně dělají stranu z toho, že Rouska nejde vidět, když někde čupí prostě v tajném rohu, že jo? Takže si z toho prostě udělali srandu. Takže to je skvělý. A poslední calling karta, kterou jsme všichni dostali, je Swap. Seed Snipe. Z letadla jsme viděli naprosto neuvěřitelný obsah, při němž jedním z nejpůsobějších je množství odstřelování ze sededla spolujezce Vybavte se touto calling kartu při odstřelování z výšky 1000 stop a ukážte svým protivníkům, jak to bylo vypočítané. Takže to je poslední calling karta, kterou jsme dostali čet. Tak teď tu máme nějaké změny, co se týče gameplay. Redukce ceny loadoutu. Podobně jako v případě Titanium Trials budou nyní loadout dropy v nákupní stanici stát o 500 dolarů méně za každý kruh plynu. Takže první zóna 10 000, pak 9500, 9000 a tak dále a tak dále. Sedmou zónu bude loadout drop stát 7000 dolarů. Je to super, že si vzali z Titanium Trial zpětnou vazbu a hodili to do klasického Battle Royalu, za to palec nahoru. Bankomaty se nyní objeví v Battle Royalu. Líbí se nám, jak byly bankomaty použity ve hrách Plunder a Golden Plunder. Jejich dostupnost rozšiřujeme i do Battle Royale jako další možnost, kterou si hráči mohou vybrat při znovu zapojování se do hry. Že když třeba budete si chtít koupit loadout, jenom že bude levnější, po, poletíte z Gulagu, uvidíte na mapě, kde jsou tyhle ty broken bankomaty a ty bankomaty generují peníze a to je docela fajn. Docela jsem si to včera v solech už Gulak tokeny a redeploy tokeny. Zdvojnásobení spawn rateu v legendárních supply boxech, trošku zvýšen spawn rate v klasických supply boxech. Máme tu nějakou poznámku od vývojářů. Domníváme se, že hledání legendárního supply boxu by mělo nabídnout nejlepší hodnotu ve hře. A pokud jej najdete, při němž tyto oblíbené oranžové boxy jsou jedním z nejžádanějších aspektů nalezení zlaté keycardy. Teď kon, pokud najdete za bednu, tak je dost velká pravděpodobnost že vám spadne Gulag token nebo ridy token. To je taky fajn. Proč tyhle ty super věci přidávají na konec Warzone 1? Jo, taky se ptáte, stejně jako já, je to zajímavý. Vývojáři vylepšili updateem i Quality of Life. Na začátku roku jsme si jako jeden z klíčových bodů stanovili zlepšení Quality of Life. Po devíti měsících a více než 100 změnách můžeme s potěšením odhalit konečnou sadu zlepšení Quality of Life, která je uvedena níže. Rádi bychom poděkovali celé naší komunitě za každou konstruktivní zpětnou vazbu a pozitivní zapojení. A to se nebaví o vás, jo? Vy jste neměli konstruktivní zpětnou vazbu, většina z vás ani pozitivní zapojení, jo? To asi pro českou komunitu není. Které jste projevili v každé sezóně. Dokonce i v dobách, když jsme se místo doprava vydali doleva, vydali jsme kalderu a pak jsme si vzali na dva měsíce volno, jak největší píle. Ne, dělám si pr... Ale bylo to fajn, kdyby to napsali, co? No dobrý, už nebudu budu troličet. Jsme se nikdy nebáli zkoušet nové věci, abychom zjistili, jak dopadnou a případně korigovat kurz na základě vaší zpětné vazby. <laughs> Quality of life update chat. První tady máme update doporučené zbraně. Zvýšení počtu hráčů, u kterých se v nástroji Gunsmith zobrazí doporučené zbraně. A já jsem to neskoušel, vypadá to asi tak, že tam máte, asi ve Volze máte 300 zbraní plus minus, a ty tam budete mít u nějakých zbraní napsané jako, že jsou doporučený, že se vyplatí hrát, což je fajn, to je dobrý pro nováčky, to tam mělo být ale před rokem. Zbraně z Modern Warfare 2019 a Black Ops Cold War se také zobrazí jako doporučené, pokud jsou relevantní, to je super. Za té keycard bunkry, za té keycard bunkry budou nyní na mapce zvýrazněny žlutým kruhem. Nevím, proč to dávali pryč, je fajn, že to dali na Manuální nasazení plynové masky. Vylepšený text manuálního nasazení plynové masky v nabídce nastavení, které lépe popisuje, jak hráči manuálně vybavují plynovou masku. Jo, protože oni tam dali um, vlastně na začátku sezóny a já jsem na to umřel třeba dvakrát, protože jsem na to zapomněl, že vy, když jste v tom gásu, tak musíte jít do inventáře, kliknout na tu masku, abyste si ji nasadili a pak kliknout na ní, abyste si ji sundali. Takže mě stříl týpek, šel jsem do gásu, vůbec jsem si říkal, jo, se, má masku a maska se nasadila, měl jsem 10 HP a hned jsem umřel, že jo, Takže fajn, že nám to líp popsali v nabídce. Přesunutí plynové masky na první místo v rychlém inventáři pro snadnější manuální vybavení. To už tam bylo podle mě, ne? To už tam je? Supply box UAVs. UAV ze supply boxu už nebudou ukazovat červené Rebirth supply boxy. Máme tu taky nějaké úpravy perků. Při získání perku prostřednictvím Ground Lootu se UI zobrazí text. Takže vy uvidíte, jaký, te jaký perk jste vzali asi. Hej, to je super. To, tyba, kámo, to jsem jenom označoval. Když nám přidali perky, a já jsem si furt myslel, že beru C4, tak jsem na Twitteru označoval normální toho uh, jednoho vývojáře, ať to tam prostě dají, že my si bereme perky a my vůbec nevíme, jak... co jsme vzali za perk. No, oni tam dali. Napsali: Bez při sbírání ground lootu může být často obtížné zjistit, jaký perk jste právě získali. Ne asi, kámo. Abychom vám s tímto pomohli, ráči nyní uvidí u svého zaměřovače krátké žluté textové oznámení, které bude informovat o tom, jaký perk právě získali. Úpravy perků. Scavenger Pounch. The Scavenger Pouche nyní při likvidaci nepřítele vypadne zaručeně z 1000 zoarů. Wow! Takže když budete mít Scavenger Perk, tak nejenom, že v tom balíčku budete mít náboje, ale budete mít i 1000 zoarů. Takže Scavenger perk bude dávat teď větší smysl. Nedávajte se ho do loadoutu, není to meta perk, nebude to meta perk, ale když ho uvidíte na zemi, prostě tak se ho vemte. Co se týče feel upgradeů, tak tady máme taky některé úpravy. Přenosná dekontaminační stanice PDS. Doba trvání byla prodloužena z 13 na 20 sekund, to je super. A co vás na závěr bude nejvíc zajímat, jsou úpravy zbraní. Já tady nebudu říkat jednotlivě, co se nerfnulo, bafnulo, to máte na Discordu. Řeknu vám doporučení, který zbraně pravděpodobně se nevyplatí hrát a který zbraně se vyplatí hrát. Zítra natočím video, tak nezapomeňte, pokud se díváte na YouTube, hodit odběr na YouTube. Pokud jste na Twitcha, než jste na YouTube, tak hodit taky odběr na YouTube. Moc nám to pomůže, děkujeme. Vývojáři píšou jako oslavu široké nabídky zbraní, které můžeme nabídnout tak bereme příležitost Smith Season aktualizací sezóny 5 opravdu vyzvihnout vše, co bylo přidáno těchto pár posledních let. Najdeme úplně nový zážitek z Ground Lootu a Gulag Loadoutu spolu s několika cílenými zásadami do nejvýkonnějších buildů ve hře spolu s posledním kolem úprav pro nejméně používané zbraně. Jo, já jsem včera hrál asi pět hodin večer, hráli jsme do noci a opravdu ten ground loot je skvělý. Najdi tam Cold War zbraně, Vanguard zbraně, Modern Warfare zbraně, postavený různě, jako by si si nikdy nepostavil. Je to zábava, je to super. Proč to tam není od začátku Caldery. Proč jsme museli počkat, aby to upravili na konci té hry skoro? Ach jo, jsem z toho smutný. Když se ponoříte do historie Warzone, najdete v ní některý z nejlepších ground loot z Modern Warfare, Black Ops a Vanguard zbraní. Oproti dřívější nabídce jsme zvýšili variabilitu, aby byl pocit z každého dropu na začátku hry dynamičtější. Souhlasím, je to super. S se nám přidali taky dvě nové zbraně. Jedna z těch zbraní je pouze v ground lootu, to je to LMG, je na 57 a půjde získat za pár týdnů. No, takže můžete si ho expit zatím z Grand za Zatím nemůžete si ho piknout. Takže to není váš, vaše chyba, je to chyba té hry, je to schválně. První zbraň, která byla přidaná, je ARK BV50, automatická útočná puška. Typu Bullpup se může pochlubit vysokou rychlostí střelby a zároveň je smrtící a přesná na velkou vzdálenost. ARK jsem včera vyexpil. koupil jsem si i bundle, vyjde video. Asi pravděpodobně to nebude úplně meta. Já jsem to hrál jako sniper support, bylo to v pohodě, ale Jo, asi si ho můžete vyexplit. Je to fakt v pohodě zbraň. Uh, jestli se ptáte, jak si tuto zbraň odemknout, tak musíte dát 15 kg v ADSku, to znamená, musíte zaměřovat s tou zbraní a musíte mít ACOG optiku. To jsou optiky od 2,5, opět přiblížení. Není to 3,6, není to 4-8. Jo, není to variabilní optika, je to třeba 2,5, je to vlk optika. Můžete to odemknout ve Vanguardech, můžete to odemknout ve Warzone, můžete to odemknout v Call of Duty Modern Warfare. Zahrál jsem si shipment, dvě hry, vzal jsem si grau nebo ramku s vlk optikou a měl jsem to odemknutý hned. Ten build, který je v bundlu za těch 12 Call of Duty pointů, tak je hratelný jako sniper support. vyexpel jsem to s tím buildem, nebo v tom buildu, jak to bylo, když jsem s tím hrál pár her a snad v druhou hru jsem měl 30. level, takže, takže fakt to není nic hroznýho. Co se týče nového LMGčka Liena 57, tento kompaktní LMG je schopen dosáhnout vysoké přesnosti při trvalé střelbě na krátkou až střední vzdálenost. LMGčko zatím ještě není ve hře, je tam jenom v ground lootu, je tam s tou uh, variabilní optikou, takže si ho zatím asi pravděpodobně můžete na expit. Co se týče zbraní, spousta zbraní bylo nerfnutých, buffnutých, byly tam opraveny nějaký problémy na mapě malý, to si všechno můžete přečíst detailněji na Discordu, já vám jenom řeknu, co se týče nějakých zbraní, které se nerfnuly a které se bafnuly který se zlepšily ty statistiky nebo zhoršily. Co se týče ARK a Marksmanek, tak se nerfnul trošku Automaton, UGM -ko se nerfnul, Volkstungever, M1 Garant i Traburst. Naopak se trošku balancnula nebo se vylepšila EX1. Za mě to je ta zbraň, nevyplatí se úplně hodně hrát. Crossbow, Crossbow asi taky nebude úplně meta. EM2 se docela zlepšila, pokud máte dobrý aim, budete střílet do hlavy, tak to poznáte. FFR se trošku zlepšil, AMAX se zlepšil, M4A1 se zlepšila, VBZko se zlepšilo a Oden se zlepšil. Tak teď se mrkneme na SMGčka pistole. Nerfnula se Armaguera, Blixen a Vanguard Spagin konečně. Balancnulo se RA-225. Bafnula se, vylepšila se MP40, ISO, Bullfrog, CX-9, KSPčko. Klauser, což je pistolka. A jako naposledy tady máme brokovnice, odstřelovací pušky a launchery. Gorenko se trošku nerfnulo, ale pořád dává petalice, má trošku pomalejší fire rate, ale když máte aim a střílíte, dáváte ty hlavy, tak je pořád hratelný Gorenko. Takže to se nerfnulo, buffnulo se, to znamená, že se vylepšil. Pelington, Rytek, AMR, AX, Dragunov, se stejně asi pravděpodobně Dragunov nebude úplně primárně hrát, uvidíme. Joker, Sigma, Iron Height, což je brokovnice, Combat Shotguna, Galo sr 12 a Street Sweeper se taky trošku vylepšil. Co se týče zbraní, tak já dneska na Steamu budu testovat a zkoušet, které zbraně se vyplatí hrát, které se nevyplatí hrát. Hodím to do mých loadoutů. Pokud se díváte na YouTube, dole v popisku videa máte kolonku loadouty a odkaz. Pokud se díváte jako na Twitchi, stačí napsat do vykřiční loadouty, je tam proklik a ty loadouty tam budu dávat a budu je měnit. Takže pravděpodobně, než natočím to video, v průběhu dneška budu vlastně tyhle ty loadouty dávat na tu stránku. Takže děkuji moc všem za pozornost. Doufám, že jste se něco nového naučili. Dozvěděli jste se, pokud ano, dejte like, dejte odběr, stavte se na Twitch a my jdeme pokračovat ve streamu. Díky moc a zatím ahoj.